Organizace Sportovní unie Chebska spolu s městem Cheb připravila na sobotu 4. dubna exhibiční utkání. Na hřišti fotbalového klubu FC Cheb se za pěkného počasí pomalu scházely osobnosti regionu, které přišly reprezentovat domácí. Všechny vítal manažer Sportovní unie Miroslav Sabadin. Postupně se přidávali i účastníci z řad hostů Arabela týmu. Vidět tak byli herci Antonín Duchoslav, Roman Skamene, Jaroslav Sipal nebo Leoš Noha. Přijel i Luděk Sobota, který ovšem dres neoblékl. V bráně naopak hájil barvy hostí herec Petr Vojnár. S číslem 12 i jedna z legend chebského fotbalu, kopal tady 4 roky, bývalý reprezentant Vláďa Hruška. Číslem 7, mistr Evropy ve fotbale, olympijský vítěz, reprezentant řadu dalších úspěchů, Fanna Stambacher. Jasně. Ještě jsem tady zapomněl, přišel mezi tím bývalý reprezentant, trenér, úspěšný fotbalista, patriot spíš plzeňské Kopané, pan František Plas. V Česku má další legenda našeho fotbalu, olympijský vítěz, fotbalista roku, mistr republiky, třetí na mistrovství Evropě, Honza Berger. Podpořit akci přišel i v civilu bývalý hráč chebské hvězdy Lubomír Pokluda. V dresu domácích, kromě komunálních politiků a sportovců z okresu Cheb, nastoupil také ministr školství Chládek. Nechyběl ani bývalý hráč prvoligové hvězdy Cheb Milan Svojtka. Nejprve se navzájem pozdravili a utkání mohlo začít. Hrálo se na velké hřiště 2x30 minut. Hosté šli brzy do vedení, konkrétně ve 13. minutě skóroval finalista pěvecké soutěže Zbyněk Drda. A gól! Zbyněk Drda! Zatím nejlepší střelec Arabela týmu. Za domácí pak ve 22. minutě vyrovnal starosta Plesné Petr Šaler. Tak 1-1, vyrovnaný stav, 22. minuta. Tlak domácích zesílil a Jakub Pánik za další minutu zvýšil na 2-1. Tak skončila celá první polovina. Přestávku vyplnilo blahopřání k 60. Ty oslavila bývalá výrazná opora chebské hvězdy Milany Lindenthal. Milanovi přejeme k té 60. Milane, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, úspěchů a hlavně to zdraví. Ve druhé půli se ve 41. minutě prosadil fotbalista Vladimír Hruška a vyrovnal na 2-2. V 50. minutě si pěkně pohrál s domácí obranou Jan Berger, jen koncovka nevyšla. Ale bojoval! Nařízenou penaltu v té samé minutě pak proměnili hosté 3-2. Pozor, pokutový, teda tady melu rohový, pokutový, hezky! Krásná akce! Když 3 minuty na to domácí vyrovnali na 3-3 a zbylých 6 minut se již nic podstatného na hřišti nestalo, šli se kopat penalty. A v nich už o samotný výsledek nešlo. V jednu chvíli totiž chytali i oba brankáři nebo kopali proti sobě. Přátelé, chceme vás slyšet! Pojďte je podpořit! A